Teď. Kriminalisté objasnili loupežné přepadení, ke kterému došlo 2. října v klenotnictví v Pelhřimově. Muže, důvodně podezřelého z tohoto činu, policisté zadrželi za asistence zásahové jednotky v Brně. Vyšetřovatel 45-letého muže obvinil ze spáchání zvlášť závažného zločinu loupeže. V případě prokázání viny mu hrozí trest odnětí svobody v trvání 5 až 12 let. Muž vstoupil 2. října kolem 15. hodiny do klenotnictví, byl maskovaný rouškou na obličej a v ruce měl střelnou zbraň. Pod pohruškou násilí z prodejny odcizil zboží v celkové hodnotě přesahující 2 miliony korun a z místa činu utekl. K trestné činnosti a k tomuto případu se odmítl v rámci vyšetřování vyjádřit a odmítl vypovídat. Muž je stíhán vazebně. Jedná se o 45-letého muže, který byl v minulosti 18krát pravomocně odsouzen za násilné a majetkové trestné činy. Jednalo se o poměrně složitý případ, zejména s ohledem na skutečnost, že pachatel byl při spáchání činu na místě maskován. Přesto důkladným vyhodnocením všech zjištěných skutečností a zajištěných stop jsme se po poměrně krátké době dostali k jeho identitě a to nám umožnilo pachatele zadržet a obvinit ze spáchání tohoto zvlášť závažného zločinu.